A tohle je moje zaměstnání. Jsem expert na peněžní vymáhání. Bez zůstání nikdo mi nebrání. Vymáhám peníze a beru pračky, barevný bedny, kožený sedačky. Všem smažkám běhli tři kačky. Svým dětem veřejný činitel v civilním hávu. Nehledám slávu a seru na média. Na falešný kvěci z rádia. Jsem vůdce znám se s rolí bezdomovce. Exekutor, ten co je v okupu, šokuje
začíná pro mě exkurze. Lepší než sex, lepší jak na burze. Věci máme a krávy skrdence. Nemám čas, tak mi ukážu svoje bezkříně. Tvůj uděl sám, neseš kdy mě. Všechny cennosti a všechno, co je high-tech. Hledám postely a zabavuji cash. Nemáš slové, vypůjčit si běž. Můžem se dohodnout. Mám další zákazky, nechej si svoje dárkový poukazky. Chci peníze, peníze, chci tvoje peníze. Znám se s rolí bez slovovce. Z pozice dravce a lovce. Z vizáží surovce a slovovce. Znám se s rolí bez domovce. Pan producere. DJ Opia. It's a-